Všichni, kteří z něj vzešli, jsou aiony aionů, výrony jeho podstaty, výtvory jeho ploditelské přirozenosti. Avšak i oni sami jsou tvůrčí podstaty, neboť velebí Otce, protože On je příčinou jejich trvání. To je to, co jsme výše již řekli, totiž, že On splodil aiony jako kořeny, zdroje a Otce, a že ten, kterého vzývají a od kterého získali poznání, má vědění a pochopení, z nichž sami povstali. Aiony by ho neslavili přiměřeně. Otec je ten jediný, který je celky. Kdyby povstali jen jako jednotlivé, aby ho uctívali podle svých jednotlivých kvalit, proto se cítí být přitahovány k sobě a spojili se, když mu zpívali svou chválu a trvali v moci jednoty toho, z nějž vzešli a smísili se do harmonie a jednoty. Pak vzdali Otci čest, která ho byla hodna, neboť vzešla z plnosti jejich sjednocení. Tato plnost skýtala přes jejich početnost obraz jednoty, neboť vzešla pro slávu jednoho jediného, a protože se aiony přitom vzpínaly k tomu jedinému, který obsahuje celky. Toto tedy byl jejich chvalospěv na toho jednoho jediného, který dal vzniknout celkům. Chvalospěv, který byl prvním plodem nesmrtelných, plodem věčným. Přišel z živoucích aionů dokonalý a v plnosti z vůle toho, který je dokonalý a úplný. A založil je, ty, kteří ho vzývali v úplnosti vzájemným spojením. Neboť, protože Otec sám je bez nedostatku, slyší, kdo je uctíván, úctu těch, kteří ho uctívají, a dává tak zřetelně najevo, čím je on sám. Jejich druhé povznesení jim ale vzešlo z lásky Otce, která se jim vrátila jako ozvěna, jejíž plod nesli ti z Otce pro sebe navzájem. Výsledek byl právě tak, jako oni vzývali vznešeného Otce, tak se zjevili také sobě jako vznešení, navzájem se pozvedajíce. Ve třetím povznesení se ukázali sami být Otci vzhledem k samostatnosti a síle. To je vlastnostem, které byly zrozeny spolu s nimi. Neboť žádný z nich neexistuje proto, aby pouze jednou cestou, to jest jedním způsobem vzýval toho, kterého chce vzývat. První a druhé povznesení jsou obě ukončena v pleromatu, neboť jsou zjevením se Otce, který je dokončený a naplněný, a rovněž tak zjevením se těch, kteří z něj povstali a jsou dokončení, neboť vzývali dokončeného. Třetí plod ale spočívá v chvalospěvech, které pocházejí z vůle každého jednotlivého aionu. Každá jednotlivá ctnost může být Otcem v dokonalé a pravdivé plnosti. Jejich plod je v úplnosti plnosti, která je dokončena v myšlení a dílem jak harmonie aionů, tak také toho, co si jeden každý přeje a může. A tak uctívá plod svého Otce. Z tohoto důvodu jsou oni sami mysli, které plodí další mysli a které se projevují jako slova slov. Nejstarší nejstarších a stupně stupňů, přičemž vždy to jedno se staví na druhé. A každý, kdo chválí Otce, má své vlastní místo a svou vlastní vznešenost, svou samotu a svůj klid. To je ta sláva, kterou jeden každý přináší. Neboť všichni, kteří uctívají Otce, plodí ve věčnosti. Plodí v oboustranné spolupráci tím, že jsou projevem neomezeného a nezměřitelného, protože Otec
nezabraňuje nikomu, kdo z něj povstal, plodit něco, co je s ním totožné nebo mu podobné. Neboť on existuje v celcích a plodí a projevuje se v nich. Činí otcem toho, koho chce. Pro ty, kterým je otcem, a také Bohem toho, koho chce, pro ty, kterým je Bohem. A to tak, že je činí úplností, jejíž úplností je on sám. Všechna mu přiměřená jména jsou uchovávána u těchto aionů. Jména, na kterých se ovšem podílejí také andělé, kteří ve světě vstoupili do bytí spolu s vládci, ačkoliv nemají žádnou podobnost s věčným bytím. Celý řád aionů je naplněn láskou a touhou po úplném a dokonalém nalezení Otce. A v tom spočívá jejich nezničitelné společenství. Ačkoliv se Otec zjevil ve věčnosti, nechtěl, aby ho znali, aby mu rozuměli, a to proto, aby ho hledali. Neboť on sám se skrývá jako nevypátratelná bytost bez počátku. Avšak je to právě Otec, který, co by kořen aionů do nich vložil příčinu, prapočátek hledání. Neboť oni jsou místa na stezce míru k němu, jako ke škole pravého života. On jim dal víru v toho, který není vidět, a modlitby k němu, pevnou naději v toho, který není k pochopení, a plodonosnou lásku, která stále pátrá po tom, kterého nevidí. Ona je správným porozuměním věčnému duchu, požehnáním, bohatstvím, svobodou a moudrostí pro toho, kdo chce vzývat Otce. Neboť Otce, který je jistě velký, znají v jeho myšlení. Je to duch, který vane skrze celky a propůjčuje jim myšlení, které hledá nepoznatelného. Právě tak, jako když je někdo lákán krásnou vůní, aby hledal zdroj, odkud tato vůně pochází. A vůně Otce překoná všechno ostatní. Jeho vlastní sladkost skýtá aionům nevyslovitelné blaho a propůjčuje jim takové myšlení, aby se s ním mohli spojit. Neboť on si přeje, aby ho poznali jako jednotu a aby se vzájemně pomáhali skrze ducha, kterého mezi ně rozsévá. Ačkoliv oni, to je ti dokončení, leží zpočátku jako v nejhlubším omámení, obnoví, občerství se v nevyslovitelném, neboť je pro ně holou nemožností oddělit se od toho, ve kterém bytovali ve své nevědomosti. Nemluví a mlčí o vznešenosti Otce, který má moc říci slovo, aby od něj byli formováni. On se zjevil, avšak není možné ho popsat. Oni ho však mají skrytě ve svém myšlení. Ti, kteří z něj, toho jednoho povstávají. Mlčí tedy o něm nejprve, neříkají, jaká je jeho podoba, přirozenost a velikost. Pak ale se aiony stanou skrze jeho ducha hodnými ho poznat, neboť on je ten nepojmenovatelný a neuchopitelný. Skrze jeho ducha, který je stopou, po které je možné ho hledat, tím, že propůjčuje schopnost mu rozumět a o něm mluvit. Každý aion je jméno, které představuje každou jednotlivou kvalitu a sílu Otce. Otec je v mnoha jménech, která jsou však harmonicky spojená. Proto je možné o něm promlouvat, neboť řeč je tak bohatá co do možností, že je Otec, neboť on je jediné jméno, jeden jediný a přesto nespočetný ve svých kvalitách a názvech.
celky, které tryskají, proudí z jednoho věčně jsoucího, nevstupují do života nikdy tak, že by jeden byl oddělen od druhého, jako by popírali svého původce. Daleko spíše probíhá jejich povstání jako proces rozpínání způsobem, že se sám otec rozpíná až k těm, které miluje, aby ti, kteří z něj vzejdou, se také jím stali. Právě tak jako současný Aion, ačkoliv je jednotou, je rozdělen do časových úseků, do roků, roky do ročních období, roční období do měsíců, měsíce do dní, dny do hodin a hodiny do okamžiků. Tak je také vzýván Aion pravdy jako jednota a mnohost, malými i velkými jmény, vždy podle schopností jednoho každého ho chápat. Tak má sice jeden pramen svou vlastní podstatu, ale rozbíhá se do proudů a potoků či jezer. A nebo jeden kořen se dělí v kmen s větvemi a plody, a nebo jedno lidské tělo se dělí v nedělitelnosti do údů, které se opět dělí na první a poslední, ve velké i malé. Aiony ale, které povstaly z třetího plodu povznesení, ve svobodě, sebevládě vůle a skrze moudrost, kterou otec laskavě propůjčil jejich myšlení, nechtěli velebit, uctívat toho, který povstal z harmonie, ačkoliv obdrželi zdejší bytí, aby hlásali slova úcty vůči každému dokončenému. Také ho nechtěli vzývat spolu s dokončeností nebo společně s kýmkoliv, který by byl původně nad hloubkou nebo místem. Teprve když přišel ten, který existuje ve vznešeném jménu a na vznešeném místě, a když Aion obdržel sílu od toho, který ho chtěl přitáhnout k sobě nahoru, byl ochoten ho vzývat. Neboť tento syn ho teprve splodil ze sebe sama a skrze něj a tím, čím sám je. A tak se obnovuje Aion skrze toho, který k němu sestoupil, skrze svého bratra. On, Aion, ho spatřil a prosil ho o pomoc. Ten, který na něj chtěl sestoupit, aby se toto obnovení stalo, mu nejdříve, dokud nechtěl vzývat otce, o tom nic neřekl. Existuje totiž hranice sdělení v úplnosti plnosti. Na jedné straně se musí mlčet o nepochopitelnosti otce, na druhé straně ale tam, kde by hledající chtěl pochopit, je možné o tom mluvit. Proto se stoupila plnost k jednomu z Aionů, aby se tento pokusil pochopit nepochopitelné a velebil ji v nesmírné nevyslovitelnosti otce. Jako rozum, logos, je tento Aion jediným, ačkoliv není jediným, který povstal z otce celků. Z toho, kterým jim dal vzniknout. Neboť ten jediný, který dal všemu povstat, je otec. Tento Aion patří také k těm Aionům, kterým byla dána moudrost, neboť každý z nich byl před vším časem v otcově myšlení. Zrodili se z jeho vůle. A on, to jest tento Aion, obdržel vlastnosti moudrosti proto, aby probádal skrytý řád, co by plod moudrosti. Neboť vůle svobodných, kteří ho splodili společně s celky, byla jedním z jeho kořenů, takže mohl bez překážek činit to, co chtěl. Úmysl rozumu, moudrosti, byl až do jisté míry dobrý. Poté, co se rozšířil, vzýval otce, avšak pokusil se o jeden čin mimo jeho moc, totiž nechat povstat dokonalé bytosti z harmonie, ve které se on sám nenacházel, aniž by k tomu měl pokyn.
Tento Aion byl poslední a dal svému plodu povstat skrze vzájemnou pomoc. Je tedy ještě mladý. A dříve než povstat něčemu jinému pro slávu vůle a v souznění s celky, jednal s mocnou silou myšlení a množstvím lásky a nasměroval se, rozšířil k tomu jednomu, který spočívá v dokonalé vznešenosti. Neboť ne bez vůle Otce povstal rozum. To znamená, že se také bez něj nešíří. Spíše mu dal povstat sám Otec pro všechny, kteří, jak věděl, nutně musí vstoupit do zdejšího bytí. Proto ale Otec i celky se stále víc a víc tahovali mimo něj, aby byla zřetelně viditelná hranice, kterou stanovil Otec. Tato hranice nepochází totiž z principiální nemožnosti pochopení, nýbrž z jeho vůle, aby věci, které vcházejí do zdejšího bytí, co by řád, se staly řádem hořce chutnajícím. Neboť nevstupují do zdejšího bytí skrze zvěstování dokončenosti, nýbrž právě naopak. Avšak není vhodné pohyb, to jest rozum obžalovávat. Daleko spíše se hodí říci o pohybu rozumu, že je příčinou řádu pomíjejícnosti, který trvá, jak byl určen. Rozum, moudrost, se sice sám plodí jako dokonalá jednota k poctě Otce, toho jediného, který si ho přál a měl z něj radost. Avšak ty, které si pak přál rozum stvořit a sevřít do jednoho řádu, ty stvořil ve stínu, jako nápodoby a kopie. Neboť on nebyl schopen snášet pohled světla, pohlédl proto dolů, do propasti. A zapochyboval, rozdvojil se. Z toho vzešlo strašlivé utrpení plné rozštěpení, rozdělení, a tento odklon na základě jeho sebezapochybování a jeho rozštěpení je zapomnění a nevědění ve vztahu k sobě sama a skutečnosti. Jeho nasměřování vzhůru a jeho vášnivá naděje, že může pochopit nepochopitelného, v něm zůstala. Avšak z pochyb a z tohoto rozštěpení povstaly nemoci, které do něj pronikly, když se ocitl mimo sebe sama. Povstali také proto, že nemohl dosáhnout vznešenosti Otce, jehož majestát je bez konce, neboť ho nemohl pochopit, obsáhnout. Proto dal rozum vzniknout ze sebe sama Aionu jednoty a jedinečnosti, který spěchal k tomu, co je jeho. K tomu mu příbuznému v pleromatu, dokončenosti, a odložil to, co bytuje v nedostatku. To jest všechny, kteří z něj, z rozumu, vzešli způsobem fantazie. Ty, kteří nejsou jeho. Protože potom on, to jest rozum, ze sebe vypustil tohoto dokonalého, velmi zeslábl a stal se ženskostí, která ztratila svou mužnost. A z tohoto v sobě samém jsoucím rozumu. Který se stal nedostatečností, povstaly ty věci, které vstoupily do zdejšího života z jeho nedostatečného myšlení a z jeho domýšlivosti. Proto ho jeho dokonalá podstata opustila, pozvedla se nahoru ke svým. Byla nyní v plnosti, pleromato. Vzpomínala však stále na to, že by on, to jest světský rozum, měl být osvobozen. Neboť ten, který vystoupal do výšin, a ten, který ho k sobě přitáhl, nebyli potom neplodní. Nýbrž vydali plod v pleromatu a podpořili ty, kteří byli v nedostatku. Zcela analogicky k plnosti existují také věci, které vstoupily do života stroufalého, ješitného, pohrdlivého myšlení. Jsou to její nápodoby, kopie,
stíny a fantazie bez pravého rozumu a světla. Patří k ješitnému, marnému myšlení. Jsou to produkty ničeho. Proto bude jejich konec stejný jako jejich začátek. Pocházejí z ničeho a zase se v nic proměňují. Naproti tomu ti, kteří jsou v sobě samých velcí, jsou mocnější a krásnější než jména, kterými jsou oděni. Ti ostatní jsou pouze jejich stíny, které jsou krásné jen jako obrázky. Neboť obraz odvozuje svoji krásu pouze z toho, čeho je nápodobou. Tito si o sobě mysleli, že jsou bytostmi, které existují skrze sebe sama. Bez počátku. Neboť nemohli zavnímat nikoho, kdo by existoval před nimi samými. Proto žili v neposlušnosti a vzpouře a neuctívali toho, skrze nějž vznikli. Usilovali o to, aby jeden ovládl druhého a pokoušeli se vůči sobě se vybouřit ve své lásce k prázdné slávě. Avšak sláva, kterou mají, bude příčinou spojení těch, kteří jsou věčně. Oni jsou pouhé nápodoby toho, co je nahoře. Stali se žádostiví pomoci, kterou by jeden na druhý mohl vykonávat. Vždy však podle vznešenosti jména, jehož stínem oni byli, a každý se namlouval, že je nadřazený druhému. Ale myšlení těchto všech nebylo neplodné, nýbrž právě tak jako těch, jichž jsou stíny, je povede vše, co myslí, k synovi jako zástavě a všechny, na které myslí, k následování. Stalo se, že z nich povstalo četné potomstvo, bojovníci, válečníci, povstalci, rozkolníci, mocí posedlí a všichni, kteří z takovýchto bytostí povstávají. Rozum, to jest světská Sofia, byl příčinou jejich zrodu. Byl ale z nich nemálo zděšený a udivený. Místo dokonalosti spatřil nedostatečnost. Místo spojenectví rozkol, místo stability konflikt a místo klidu rozbroj. A ani nebyl schopen zastavit jejich lásku k chaosu, ani je zničit. Byl bezmocný od té doby, kdy ztratil svou úplnost a opustila ho jeho vznešenost. Ti, kteří vstoupili do zdejšího bytí tím, že si nebyli vědomi sebe sama, neznali ani plnost, dokončenost, pleroma, ze které pocházejí, ani toho, který byl příčinou jejich existence. Neboť když se rozum nacházel ve stavu lability, už z něj nepovstávali ti, kteří existují v plnosti, ti vznešení, kteří existují pro úctu k Otci, nýbrž ve své slabosti stvořil bytosti nicotné, postižené nemocemi, kterými byl také on sám postižen. A podoba řádu, který je jednotou. A toto byla příčina vzniku těch, kteří existují nepůvodním způsobem. Rozum, světská Sofia, který tomuto všemu dal nedokonalým způsobem povstat s vinou nedostatku, posoudil potom to, co skrze něj proti vší pravé moudrosti vstoupilo do zdejšího bytí. Toto posouzení dospělo k zatracujícímu soudu, že je zničí, to jest ty, kteří se vzpouzeli rozsudku, tím, že jim přinese hněv jako stvořitel a osvoboditel jejich myšlení a jejich odpadlictví, z něj pochází obrat do nitra, který se nazývá proměna. Tak změnil rozum jejich názor a myšlení, tím, že ho obrátil od zlého a přimkl k dobrému. Obrat do nitra následoval toto nové myšlení, které myslí na to, co skutečně, věčně existuje. A ono znovu vzývá toho, který se již dříve obrátil k dobrému. On je ten první, který je v pleromatu dokončenosti, ke kterému směřoval rozum své modlitby a na kterého si vzpomněl.
pak si rozum vzpomněl na své bratry. Jednotlivě, i když jsou pospolu v plnosti a potom na všechny dohromady, ale především na otce. Modlitba k dokončenosti byla pomocí, aby se navrátil k sobě samému a k celistvosti, neboť mu to umožnilo, aby se vzpomněl na všechny, kteří existovali od počátku, aby se vzpomněl na sebe. To je to vzpomínané myšlení, které volá z dálky a vede ho zpět. Všechny jeho modlitby a jeho vzpomínky potom existovaly jako síly podle této hranice, neboť v jeho vlastním myšlení není nic neplodného. Tyto síly byly dobré a mnohem silnější než synové nápodoby. Neboť synové nápodoby pocházejí z těch, které on, to jest rozum, splodil z čisté fantazie co by kopie a v domýšlivosti, takže oni byli takoví, jako byl on sám. Oni jsou tedy ti první, které on, světský rozum, stvořil skrze své myšlení. Jsou jako ztráta vědomí a těžký spánek. Jako ti, kteří sní zmatené sny. Jako ti, kterých se drží spánek, kteří jsou spánkem obklopeni. Ti druzí ale jsou naproti tomu jako jeho světelná stvoření, která se dívají na právě vycházející slunce. Avšak i to na ně působí jako sen. Sen ovšem, který je skutečně sladký. Ale teď byl stanoven Víronům myšlení, to jest světského rozumu, bezprostřední konec. Neboť tito synové již neměli žádný pravý základ a proto již neměli sílu k povznesení, to jest ke vzývání Otce. Oni nebyli rovni těm, kteří existovali před nimi. Jestliže byli nadřazeni synům nápodoby, tak jen z tohoto důvodu povstali z relativně dobrého kořene a nebyli splozenci nemoci, nýbrž dobrého úmyslu, rozumu, který hledal to, co existovalo na začátku. A tím, že prosil, pozvedl sebe sama k dobrému a zasel také do nich podnět, aby hledali a prosili toho uctívaného, který existoval nejdříve. Také do nich zasel schopnost na něj myslet a schopnost pochopit myšlenku, že existuje někdo větší, než jsou oni sami, který byl před nimi, ačkoliv ještě nemohli pochopit, jakého je druhu. Tím, že vytvářeli těmito myšlenkami harmonii a vzájemnou lásku, jednali v jednotě a jednomyslnosti a z této jednoty a jednomyslnosti jim povstalo jejich vlastní soucno. Stali se silnějšími než ti, kteří žijí pouze z žádosti pomoci, neboť byli více uctíváni než jejich předchůdci. Tito, to jest nápodoby, se ale cítili jim být nadřazeni a nepokořovali se, neuznávali je. Považovali se totiž za bytosti povstalé ze sebe sama, pro sebe sama a bez počátku. Když tedy oba řády prováděli činy podle svého původu, dospěli v protivě k sobě a bojovali o nadvládu, zcela podle charakteru své existence. Výsledkem bylo potopení se do činů násilí a hrůzy, jak se při válkách vždy děje, neboť měli chuť na moc a všechno podobné. Ješitná sebeláska je táhne k žádosti po požitku moci, zatímco si nikdo z nich nevzpomíná na vystoupivšího, ani ho nevyznává. Neboť synové myšlení byly v činech určeni, aby napodobovali toho, který věčně existuje, co by jeho vlastní obrazy. Řád synů myšlení bytoval v harmonii se sebou samým a musel proto zvítězit nad řádem synů nápodoby. Zatímco řád synů nápodoby se sám v sobě ničí, protože vede na základě svého hněvu válku proti nápodobám.
Tak vedla touha pomoci k válce jedněch proti druhým, tak jak jim to ukládala nutnost. Ti první se zmocnili těch druhých, ale jejich moc nebyla velká. Neboť jejich závist, jejich žárlivost, jejich nepřejícnost, jejich násilné činy, jejich žádost a je zcela ovládající nevědomost dali povstávat jen pomíjející hmotě a silám, které vstupovaly v nesčetné míšení. Ale myšlení rozumu, které bylo příčinou jejich splození, bylo připraveno přijmout zvěstování naděje, které by na ně ze zhora sestoupilo. Rozum se pohyboval a doufal v toužebném očekávání v toho ve výšinách. Co se týče synů stínu, tak od nich se teď úplně oddělil, protože proti němu bojovali a žádným způsobem ho neuctívali. Naopak, on spočíval na synech myšlení. A ten, který se obrátil vzhůru, kde se nacházel uvnitř hranice vznešenosti, se upamatoval na toho, který žil v nedostatku. Rozum ho znal, avšak ještě se neukázal u těch, kteří podle myšlení a podle jeho původce vstoupili do života. Teprve když na něho ze zhora sestoupilo světlo, co by dárce života, a světlo, které vzniklo skrze myšlenku bratrské lásky věčně jsoucí plnosti, se stalo viditelným. A nyní byla dána stejná mocná zkušenost, která byla dříve dána také ajonům otce celků, které netrpí, také jim jako něco, co je jim vlastní. Avšak tato zkušenost přišla velmi ohleduplným, dobrotivým a velmi jemným způsobem. Přišla od celků, aby oni, to jest synové myšlení, mohli obdržet poučení od toho jediného, od kterého oni všichni pak také přijali sílu, aby odstranili svůj nedostatek. Jeho řád se nyní rozvinul z toho, který vystoupal do výšin, a také ze všeho, co z něj a z dokonalosti vzniklo. Ten do nebes vystoupivší se stal prostředníkem mezi nedokonalými a výronem ajonů, kteří vstoupili do života, v souznění se skutečnými věcmi. Když on, to jest rozum, k ním vyslal své prosby, svolili s radostí a ochotně, protože s ním souhlasili a byli ve vzájemné harmonii připraveni pomoci nedokonalým. Shromáždili se na jednom místě a prosili otce spásným myšlením, aby přišla ze zhora od otce pomoc pro jeho uctívání. Neboť neexistovala žádná jiná cesta pro nedokonalé, nedokončené, aby se staly dokonalými, dokončenými. Jen když by to byla vůle úplnosti Otce, který je k sobě přitáhne, zjeví se jim a daruje tak nedokonalým své dary, to jest dokončenost. Protože mezi nimi byl radostný souhlas a připravenost, dali ajony potom povstat plodu, co by výsledku tohoto souhlasu. Jednotě, výsledku celků, který zjevil obličej Otce. Neboť na něm mysleli ajony, celky, když mu vzdávali čest a prosili ho o pomoc pro jeho bratry, přičemž se k ním rád a ochotně připojil také otec sám. Tak vydali svůj plod a on ukázal, že je srozuměn s tím, že zjeví svou jednotu s nimi. On totiž syn jeho vůle. A syn, ve kterém měli celky zalíbení, se nyní sám na ně snesl, doslova položil jako oděv, skrze který on obdarovával nedokonalé dokonalostí. A on dal sílu dokonalým, on, který je po zásluze nazýván spasitel, zachránce a vítaný, milovaný,
ten modlitbami vzývaný, ten dobrý a světlo povolaných v souhlasu s těmi, z jejichž středu on přišel. Neboť on se stal jménem, to jest společným jmenovatelem všech funkcí, které mu byly předány. Avšak jaké jiné jméno by mělo být vůči němu použito, když ne, jak jsme již řekli, syn? Neboť to znamená poznání otce, který si přál být poznán. Horní Aiony seslali nejen obličej otce, kterému předali, jak již zmíněno, čest a chválu, nýbrž seslali také své vlastní obličeje. Tyto tváře byly seslány pro něj jako vojsko pro krále, neboť bytosti myšlení vlastní silný pocit vzájemnosti a žijí mezi sebou v harmonii. Vystoupili však v různých podobách, v různých formách, aby ti, kterým přinášeli pomoc, byli schopni vidět ty, které vzývali, a také, aby viděli toho, který jim seslal pomoc. Plod souhlasu s ní, to jest pomocí synem, o níž jsme právě mluvili, vzešel z moci celků, neboť do syna otec umístil Aiony, celky, jak ty před vším časem jsoucí, tak ty přítomně i v budoucnosti žijící. On měl moc to učinit. A on, to jest syn, je zjevil všechny, které on do něj vložil. On mu je nedal, pouze mu je svěřil. Když on mu svěřil správu celků, nechal ho ji vykonávat v souhlasu se svou nejvyšší mocí, která mu byla dána od počátku, a propůjčil mu sílu pro jeho úkol. Tak započal syn své zvěstování. Neboť nejprve seslal otec toho, ve kterém je otec, ve kterém jsou celky. To se stalo před vznikem těch, kterým chyběla schopnost vidět. Všechny, kteří hledali svou možnost vidět, on potom poučil o sobě samém, tím, že nechal zazářit toto dokonalé světlo. Nejprve ho naplnil v nevyslovitelné radosti a naplnil ho pro sebe sama jako dokonalost. A dal mu pak jedno po druhém, neboť to je určení této první radosti. Také my jsme do něj byli, ještě neviditelní, jako slova zaseti s určením, abychom skrze něj dospěli k poznání. A otec mu dal moc rozhodování, aby od sebe oddělil všechny, kteří ho neposlouchají. Tak on vzešel ze sebe sama. Všem ale, kteří existovali kvůli němu, se zjevil v podobě mírného úsměvu. Ti, kteří žili ve vzájemných půtkách, těm se zjevil šokujícím způsobem, v podobě blesku. Učinil konec jejich svárům, do kterých byli zapleteni, dopřál jim zastavení a stišení svým náhlým zjevením, které jim nebylo oznámeno a které proto nečekali, neboť oni ho neznali. Proto jim světlo nahnalo strach a oni padli k zemi, neboť nemohli snést šok ze světla, které jim zářilo do obličeje. Když se zjevil, byl to útok na oba řády. Tak jako bylo synům myšlením dáno jméno malý, tak také měli jen malé myšlení o tom, který existoval před nimi. Ale tím, že je v nich zaset, mohou ho zřít. Toho nejvyššího, který se zjevuje. Proto pozdravili jeho zjevení se, poklonili se mu a stali se jeho přesvědčenými svědky. Poznali světlo, které existovalo a bylo silnější než všichni, kteří proti ním bojovali. Synové nápodoby naproti tomu byli zděšeni, protože k němu od počátku nepatřili a to jim dostačovalo.
proto padli dolů do jámy. To jest jámy nevědění, která se nazývá temnota, která je vně, a chaos a podsvětí nebo propast. On ale je usadil pod syny myšlení, neboť byl silnější než oni. A stali se hodni toho, aby vládli nepopsatelné temnotě, ke které sami patří, což je dědictví, které je postihlo. Toto jim on dopřál, aby mohli být užiteční budoucímu řádu světa, pro který je on bez ohledu na ně určil. Je veliký rozdíl při zvěstování mezi tím, který je zde kvůli němu, a tím, který je nedokončený. Neboť tomu prvnímu se on zjevuje v jeho nitru a zůstává v něm a je jeho společníkem v utrpení, uklidňuje ho, aby pozvolna narůstal, pozvedá ho a dává se mu věčně požitkem věčného zření. Ale těm, kteří jsou vně, se on zjevuje jen prchavě a překvapivě a zase se od nich vzdaluje, aniž by jim dal schopnost sebe sama spatřit. Když byl osvícen nedokonalý rozum, začal jeho vstup do plnosti, dokončenosti. Napřed se odtáhl od všech, kteří ho dříve mátli. Ukončil své smíšení s nimi. Potom svlékl své domýšlivé myšlení. Pocítil místo toho spojení s klidem a všichni, kteří s ním byli dříve neposlušní, se sklonili a uctívali ho. A rozum se radoval z návštěvy svých bratří, kteří k němu sestoupili. Vzdal čest a úctu všem těm, kteří se mu zjevili jako pomocníci, a vyslovil jim dík za to, že mohl uniknout všem těm, kteří jimi pohrdali. Obdivoval a uctil vznešenost a všechny ty, kteří se mu tak zřetelně zjevili. Potom se zjevily jasné obrazy živoucích postav, krásných pro svůj podíl na dobrém, živoucích v živoucím, co do krásy jim a jonům rovných, co do skutečného obsahu však nikoliv. Protože nevznikly v souzvuku s ním, to jest mezi těmi, kterým dal povstat, a tím, který se mu zjevil. On, ten, který působí zřením a poučením, ten, který přijal logos zcela do sebe. Proto jsou všichni, kteří z něj vzešli, velcí. Právě tak je vpravdě velký ten věčně jsoucí. Rozum se nejdříve podivoval nad krásou těch, kteří se mu zjevili. Pak jim děkoval za jejich návštěvu. On, logos, se stal skrze své pomocníky činným a podpořil ty, kteří kvůli němu vstoupili do života, aby mohli přijímat dobro. Neboť si usmyslel prosit za správný řád pro všechny, kteří z něj vzešli, aby ti, kteří z něj vzešli, mohli pevně stát. Tak totiž všichni, kterým on dal povstat s úmyslem být zapřažen, jsou jako ti, kteří ukázali, že by prošli všemi spodními místy, aby tak dali zemi každému, který je takto podepřen. To ovšem znamená pád synů nápodoby, a to je dobrodění pro syny myšlení a zjevení se, vyvstání všech těch, kteří jsou určeni skrze usilování se stát jednotou, kteří jsou jako semena, jenž dříve nemohla skrze sebe sama vstoupit do života. Ten, který se zjevil, byl září, zjevovou formou obličeje Otce. Jeho souhlas byl oděvem pro všechny druhy milosti a výživou pro všechny, kterým rozum, to jest Sofia, svou prosbou dal vzniknout, přijímaje slávu a úctu. On je ten, kterého rozum oslavoval a uctíval, zatímco se ale díval na ty, ke kterým se modlil, aby skrze obrazy mohl dokončit ty, kterým dal vzniknout. Rozum jim dal ale ještě víc. Kromě vzájemné pomoci a naděje na slíbené, jsou teď živější,
mají navíc mnoho klidu a nepošpinitelný dobrý pocit. Pak dal vzniknout také těm, na které od počátku myslel, kteří ale nemohli být u něj dříve, než bylo dosaženo naplnění, to jest dokončenosti. Teď je ten pohledu před ním v naději a víře v dokonalého Otce právě tak jako celky. On se mu zjevuje, nespojuje se však ještě s ním, aby ty věci, které již vstoupily do života, nebyly zničeny uzřením světla, neboť oni nebudou totiž přijímat nárůst. Myšlení rozumu se tedy navrátilo ke své pevnosti a stalo se pánem nade všemi, kteří skrze něj vstoupili do života. Bylo nazváno Aionem a místem pro všechny, kterým on dal v souhlasu s určením vzniknout. Nazývá se také shromážděním záchrany, neboť on zachránil rozum od smíšení, totiž od smíšení s myšlením mnohosti. Navrátil se totiž k myšlení o jediném. Právě tak je nazýván také útočištěm kvůli klidu, který teď obdržel a kterému se oddává. Také se nazývá svatbou kvůli radosti toho, který se mu sám oddá v naději, že z tohoto spojení obdrží plod harmonie, která se mu zjevila. Také se nazývá královstvím kvůli podpoře, kterou on přijal, zatímco se radoval z panství nad všemi, kteří mu odporovali. A konečně je také nazýván radostí pána, kvůli štěstí, do kterého se sám oblékl, a tím, že je u něj světlo, které ho odměňuje za všechny dobré věci, které jsou v něm, a v myšlení čestnosti. Neboť tento právě zmíněný Aion, to jest rozum, je nad oběma řády těch, kteří proti sobě bojují. On není přítelem světských vládců a je mimo nemoci a slabosti, jevy, které patří k padlému myšlení a k synům nápodoby. Ten, kterého rozum tímto způsobem založil coby dokonalého v radosti, byl sice Aionem majícím formu věcí, patřil ale, protože měl kořen do říče příčin. To znamená, on je ten, který se zjevil jako obraz těch, kteří jsou v pleromatu, dokončenosti. Těch, kteří věčně existují z nadbytku radosti toho, který věčně existuje v radosti. On je záře, zjevovaná forma obličeje toho, který vyvstal v čistotě srdce a ve zření do nitra se slibem ohledně těch věcí, o které prosí. V něm bylo slovo syna, jeho podstata, jeho moc a jeho forma. On je ten, po kterém toužil a ze kterého se těšil, ke kterému se choval jako zamilovaný. On byl světlo. On byl vůle k pevnému zakořenění. On byl schopnost přijímat učení, oko a bezprostřední zření, vlastnosti, které dostal od nejvyšších. Také byl moudrostí určenou pro jeho myšlení vůči všem stojícím níže než řád a byl slovem k vyslovení a naplněním všech věcí tohoto druhu. A oni, to jest dokončení, jsou těmi, kteří v něm přijali podobu podle obrazu dokončenosti. Neboť tam, v pleromatu, jsou jejich otcové, kteří je stále oživují, a každá z těchto forem je charakterem jejich mužnosti. Oni nejsou, nepocházejí z nemoci, která je ženská, nýbrž z toho, který nemoc opustil a nese jméno společenství. Neboť v harmonii přinášejí do společenství harmonii těch cností, které on zjevil. Neboť v pravdě ten, který existoval podle obrazu světla, je dokonalý. On je obrazem věčně jsoucího světla, které existuje. To jest, on je celky, dokončenostmi, ačkoliv byl menší než ten, jehož byl obrazem. Ale on má jeho nedělitelnost, neboť on je září obličeje nedělitelného světla. Ti ale, kteří existovali podle vzoru jednoho každého Aionu,
jsou sice podle své podstaty v tom, kterého jsme výše zmínili, avšak co do moci mu nejsou rovni, protože je mezi ně tato moc všechna rozdělena. Ve vzájemném splynutí každého s každým jsou sice navzájem stejní, avšak žádný z nich od sebe neoddělil to, co je mu vlastní. Proto představují utrpení a utrpení, vášeň je nemoc, protože není výsledkem harmonie pleromatu, dokončenosti, nýbrž pouze vlastností toho, který ještě nepřijal Otce. Proto byl souhlas s myšlením dokončených a jeho vůle dobroděním pro řád budoucího světa, tím, že toto viděli a že prošli spodními světy. Tato místa však nejsou schopna na jejich krátkodobé vynoření se v nich reagovat, pouze když přicházejí jeden za druhým. Jejich příchod je však nutností, neboť všechny věci budou skrze ně naplňovány, dokončovány. Jedním slovem získal rozum, Sofia, přehled o všech věcech. Minulých, přítomných i budoucích, neboť dostal schopnost je vidět, tím, že mu byla svěřena správa všech těch věcí, které vznikají. Některé věci, které byly proto zralé, již vznikly. Avšak semena těch, kteří mají přijít, nosí Sofia stále ještě v sobě, kvůli slibu toho, od nějž odtěhotněl rozum. Tento příslib se vztahuje ke zrození těch, kteří přijdou v budoucnosti. Tak on, to jest rozum, Sofia, přivedl jeho semeno na svět, to jest zjevil toho, kterým byl těhotný. Ale semeno slibu bude ještě chvíli zadržováno, aby bylo vysláno teprve v okamžiku příchodu Spasitele a těch, kteří jsou s ním. To jsou ti podle poznání a vzývání Otce první. Je přirozené, že v prosbě, kterou rozum vyřkl při obratu do nitra, ke kterému potom došlo, někteří zanikli, někteří byli velebeni a někteří kázněni. Nejprve přistoupil rozum k potrestání neposlušných. Tím, že použil moc toho, který se zjevil, od něhož obdržel plnou moc celků a oddělil od sebe sama to spodní. Udržoval to spodní také oddělené od věcí, které jsou nahoře, do té doby, než zřídil řád všech vnějších věcí a každému dal místo, které bylo pro něj určeno. Jako první stanovil slovo logos, když zřídil celky, co by základní princip, příčinu a vůdce všech, kteří povstali do zjevu. Zcela v souznění s Otcem, který byl příčinou jeho pevnosti, jistoty. On byl počátkem a příčinou a vůdcem těch, kteří přijali formu Otce, který se stal příčinou jistoty, která jako první po něm vznikla. Otec stvořil první obrazy před vším ostatním, které on, to jest syn, potom z díky a vzývaje Otce, učinil zjevnými a slavnými. Potom uspořádal místo těch, kterým on dal povstat ve vznešenosti, místo, které se nazývá zahrada. A výživa a blaženost naplněná pokrmem a štěstím, které existovalo již před vznikem času. Od každé hodnoty, která existuje v pleromatu, dokončenosti, dal vzor pro dokončení tohoto obrazu. Potom uspořádal království podobné nádhernému krásnému městu, které je bratrskou láskou a nesobectvím a naplněné svatými duchy a mocnými silami, kterými vládnou ti, jimž rozum dal vzniknout a opatřil je silou a pevně je zakořenil. A také místo společenství, které se shromáždilo v tomto prostoru, mající formu tohoto společenství, které existuje v ajonech slavících Otce.
pak uspořádal místo víry a oddanosti, která povstává z naděje. Na to všechno, co rozum přijel, když se mu zjevilo světlo. A konečně stanovil řád, který je prosbou, za kterou následuje proměna, a slovo, které ohlašuje toho, který se pak také zjeví, aby tato duchovní místa byla skrze duchovní sílu oddělena od míst světského myšlení. Neboť existuje síla, která dělí pleroma od její nápodoby. Síla, která způsobuje, že oni prorokují o budoucích věcech a přenechává syny myšlení, kteří již vstoupili do života. Tomu, který byl na počátku, a nedovoluje jim, aby se směšovali s těmi, kteří žijí skrze vidění těch věcí, které byly dříve. Neboť sami synové myšlení, které je mimo něj, jsou pokorní a dokončují sami obraz pleromatu. Také zákon je vzhledem k nim pokorný, to jest odsouzení a hněv. Právě tak je jejich oddaný sluha, ta síla, která spodní věci drží od nich oddělené a odpuzuje je daleko od nich a nedovoluje těmto věcem, aby se rozšiřovaly na ty syny, patřící k myšlení a k obratu do nitra, to jest bázeň a zmatení, zapomnění a omyl nevědění a všechno to, co po způsobu nápodoby a skrze fantazii vstoupilo do života. Ale také těmto věcem, ačkoliv jsou nízké, jsou dávána nápodobou vznešená jména. Pro všechny, kteří z těchto věcí, z domýšlivosti a rozkazovačnosti, z neposlušnosti a falešnosti povstali, neexistuje žádné poznání. Rozum, Sofia, nazval oba řády svými jmény. Ti na jedné straně, synové myšlení, byli nazváni praví a synové ohně, synové symbolům, střední a psychici. Synové domýšlivého myšlení a kopírování druhé strany se nazývají leví, hmotní, temní a poslední. Poté, co rozum, Sofia, stanovil pro každého jeho místo a zařazení, pro obrazy obrazů a nápodoby ajonů, očistil tento řád ode všech, kteří se mu vzpěčovali, co by místo radosti. Avšak synům myšlení zjevil rozum myšlení, které již sám odvrhnul, s úmyslem, aby je vtáhl do hmotného společenství, kde by v sobě mohli vzbudit podnět ke zmenšování svých sklonů ke zlému, aby již nepociťovali požitek, čímž by se proměnili a stali se daleko více vědoucí svých nemocí, kterými trpěli, a aby se tak v nich zrodila láska a horlivé hledání toho, který by je mohl vyléčit z jejich méněcenností. Všechny ale, kteří patří do říše nápodoby, podřídil rozum příkazu krásy, aby je dostal do správné formy. Rovněž je podřídil zákonu soudu. Nakonec je podřídil mocnostem, které vytvořily kořeny jejich rozkazovačnosti. Ustanovil také ty, kteří nad nimi mají panovat, aby udržovali částečně skrze pomoc je poučujícího slova, částečně skrze hrozby zákona a částečně skrze moc rozkazovačnosti řád těch, kteří jsou omezeni pouze na to zlé. A to tak dlouho, dokud rozum, Sofia, s nimi může být spokojený na základě jejich užitku pro pozemský chod věcí. Neboť rozum, Sofia, zná harmonii obou řádů v panovačnosti. Jim a všem ostatním splnil milostivě naplnění jejich tužeb. Každému přidělil jemu odpovídající pozici a bylo stanoveno, aby každý byl vládcem svého místa a své činnosti, přičemž musel uznat místo toho, který je mu nadřazen. Tak měl každý z nich vládnout nad jinými místy, a sice v činnosti, která mu připadla, a podle síly své podstaty. Jako výsledek těchto opatření existují vládcové,
a ovládání v pozicích nadřazenosti a podřazenosti mezi anděli a archanděli a jejich činnosti jsou četné a různorodé. Každý vládce stál bděle na svém místě se všemi svými zvláštními rysy a přednostmi, tak jak mu připadli a povstali. Neboť oni měli za úkol vládnout a nikomu jinému vládu nesvěřit, aby nikdo nebyl bez vlády a bez krále, od hranice nebe až po hranice země, dokonce až do základu země a míst v podzemí. Proto existují králové a páni, a ti, jimž oni udělují rozkazy, a ti, kteří nařizují tresty, a jiní zase, aby soudili, a zase jiní, aby dávali klid a léčili, zatímco další skupina má na starosti výuku a zase jiná všechny střeží. Nade všechny obrazy usadil rozum vládce, který nepřijímá rozkazy od nikoho, protože je pánem nade všemi. On je odlesk tváře, které dal rozum povstat ve svém myšlení jako nápodobě otce celků. Proto je ozdoben všemi jmény, které reprezentují otce, neboť ten je charakterizován každou myslitelnou vznešenou vlastností a kvalitou. Proto je také vládce podle toho titulován otec, Bůh, demiurg, král, soudce, místo, obydlí, zákon. Rozum používá vládce coby nástroje, ruky, aby uspořádal a působil na věci dole. A používá ho jako ústa, aby se vyřklo to, co je k vyřčení. Nyní tedy řekl vládce slova a tvořil tímto způsobem. Když ale viděl, že to, co bylo stvořeno, je velké a dobré a zázračné, líbilo se mu to a radoval se, jako by to byl on sám ve svém vlastním myšlení, který to řekl a udělal. Nepoznává, že pohyby jeho rukou jsou řízeny duchem, který ho neodolatelně vede k věcem, které chce sám. Neboť věci, které jakoby sám ze sebe vybavil, zřídil a které vyslovil, vstoupily do zdejšího bytí podle předlohy v duchovních říších, které jsme popsali výše v našem výkladu o předlohách. A nejen, že on, to jest vládce, působí, nýbrž skrze sebe sama a své semeno také plodí, protože je otcem svého pozemského řádu. Avšak toto všechno koná pouze skrze ducha, který je určený, aby sestupoval k místům, která jsou dole. Vládce nejen tedy plodí, ale také hovoří skrze neviditelného ducha, který vyslovuje a plodí věci, které jsou výš než je vládce a jeho podstata. Protože je podle své podstaty jakoby Bůh a Otec, jak znějí všechny jeho čestné tituly, myslel si, že oni, to jest vše stvořené, jsou prvky jeho vlastní podstaty. Zřídil proto místo míru pro všechny, kteří ho poslouchali, ale stanovil také tresty pro neposlušné. Je u něj také ráj a také království a všechno tak, jak to existuje v Aionu věčnosti, který je před ním a výš než pečeti, a to kvůli myšlení, které tento Aion, to jest věčnost, napodobuje, které je tak říkajíc jako stín nebo šat. Vládce totiž nevidí, jak existující věci skutečně existují. Nasadil také dělníky a služebníky na všechno, co chce konat nebo říci. Neboť všude, kde působil, zanechal odlesk své tváře ve svém výsostném jménu, tím, že vybudoval, dal vzniknout a vytvořil věci, které myslel. Zřídil na svém místě nápodoby světla, které se zjevilo, a nápodoby kopie věcí, které jsou duchovní, avšak tyto nápodoby pocházejí pouze z jeho vlastní podstaty. Tak byly všude od něj chovány všechny věci v úctě, neboť čistě odpovídali odlesku jeho tváře, který je určil. Byly tedy stanoveny ráje a království,
místa klidu a zaslíbení a množství sluhů podle jeho vůle. Ačkoliv jsou sami pány nad říšemi, jsou přece podřízeni tomu jednomu, který je skutečně jejich pánem a který je určil. Potom vládce použil světla, která jsou počátek a řád, a usadil je nad formováním věcí, které jsou dole. Neviditelný duch ho pohnul tímto směrem, neboť měl přání vládnout skrze svého služebníka, kterého používal jako ruku a ústa. Jeho služebníci jsou věci, které vládce zavedl. Řád, hrozba a strach, aby ti, kteří jsou v nevědění, dbali řádu, který je jim uložen, a leželi v poutech vládce, který stojí nad nimi. Celé zřízení hmoty je trojdílné. Silné mocnosti, které vytvořil duchovní rozum z fantazie a domýšlivosti, ty umístil do první duchovní řady. Všechny, kteří byli stvořeni od těchto mocností ve své choutce pomoci, rozkazovačnosti, umístil do oblasti blíže středu, neboť to jsou moci chtivé síly, takže vykonávají vládu a mohou rozdávat příkazy a vykonávat tlak na uspořádání pod nimi. Všem potom, kteří vstoupili do života kvůli nenávisti, žárlivosti a všem ostatním zrozencům podobných vlastností, dal místa služebná. Ti ovládají to vnější, poslední. Tento pořádek vládne všem, kteří existují v hmotě, to jest v říši plození, ve které vznikají náhle se šířící nemoci, a také všem, kteří žádostivě touží po pohlavním spojení, kteří tedy přesně odpovídají místu, ze kterého pocházejí a ke kterému se zase vrátí. Proto moudrost nad nimi ustanovila silné mocnosti, které neustále vládnou hmotě, aby také synové hmoty mohly trvale existovat. Neboť v tom spočívá zase jejich pozvednutí. Sláva.